Oni budou přistávat tady. To je v pohodě. Ještě furt drže, pojď tam mě někdo chytit. Čau. Čau. Tak vítejte na zemi. Děkujem, miláčku. Krásný to bylo, nevystupovat, jo? Dobrý. Držet se. Bylo to krásný. Čau, krásný. Už dostal kusu. To je náš. Ne, do řeky. No všichni jsou přeli. Právě chytli policajti. Jak to? Ne, nemám papíry. Chytli. No, stojí tam takhle. A to není ono. Ne, ta stála zamšenem, to na židlišti. A 2 auta tam stály. Čau. Dodrželi jsme i čas. 59 minut. Jo, dobrý. Nejeli jsme se všem